Zdarlí. A dneska tady držím v ruce odsmouku modík Gepriv 220 W. Tak podíváme se v krátkosti na ten modík, jak vypadá. Je to první modík, který jsem držel v ruce, který má dotykový displej. Samozřejmě na trhu není jako první, ale já ho držím jako poprvé, držím v ruce mod, který má dotykový, barevný dotykový displej. Takže se podíváme trošku blíže na něj. No. Tak, já mám teďka ve verzi stříbrno-černé, takže vlastně to je rám toho modu je ve stříbrné barvě. A vypadá to, že je to plast. Plast na plast, to asi nebude fungovat. Jo, je to plast. Je zadní strana. Zadní strana, kde je krytka vlastně na dva články 18650 a přední strana, kde se nachází dotykový displej. Na boční straně je hlavní tlačítko a tady je malinké tlačítko, kterým, jak si ukážeme, jde zamknout dotykový displej, což znamená, že se nám náhodně nemůžeme se tam něco přetvrkat, prostě si jedním stiskem, teda tiskem, krátkým podržením si ten displej zamkneme, anebo jedním stiskem si displej vypneme. Pojďme se na to podívat. Ale ještě vlastně se zapomněl ukázat vám vlastně tu zadní stranu, takže je tady ze spodu taková drážka. Krom drážky je tady ze spodu ještě jsou tady odvětrávací otvory na baterie a je tady vstup na micro USB, kde si vlastně buď baterie nabijete, anebo si ten modík můžete aktualizovat. Tak, jinak k tomu krytu. Tady je teda taková drážka. Drží to opravdu festovně na 4 magnetky. Nijak se to nehýbe, drží to tam opravdu pevně. Nevydává to žádné zvuky. Fakticky, to se mi líbí, to je zpracované opravdu dobře. A vnitř mám dvě, vidíte, to nejde ani otevřít. Což je super. Jo, tady jsou dvě baterie 18650. Samozřejmě baterie by se do toho měly vkládat obě dvě stejné. Já je mám stejné, akorát je mám barevně jiné. A výkonnostně jsou stejné. Konově. Naopak, co teď dal naopak a nějak to tam nedrží, takže to musíte opravdu tou drážkou dát dolů. Šup. Pěkně to cvakne. Tak, teď je to vyple, pěti stisky. Si modík zapneme. A už nám to běží. Tak, teď mě tady je vlastně nahoře, pojďme si říct, tady je ukazatel vlastně stavu nabití baterek. Tady se nám ukazuje, no, kdyby nám to autofokus lépe zaostřil, tak tady jsou ukazatel hodin, tady je šipka, kde se dostáváme do hlavního menu, tady je vlastně ukazatel wattů, takže když na to klikneme, tak mám té šipky, doleva doprava, kde si vlastně přidáváme a přidáváme nebo ubíráme na výkonu. Pak tady dole nám ukazuje, opravdu nejde vidět. Pojď, tak to je super vidět. Vidíte, ampery, volty, odpor. Tady mám vlastně, ještě nám ukazuje puffy, to znamená potahy. Mám tady 8 potahů a mám nastavené nějakých 543, pak vlastně to nepustí dál. Tady je ten čas. Tady ta šipka nahoře je vlastně návrat do toho menu. Tak a teď jsem v tom hlavním menu.
Tady víte, je napsané gepriv. Pod geprivem je datum, takže to nastavíme datum. Jinak, jinak ovládání toho mechanismu, toho displeje dotykového je opravdu jednoduché, není to nic složitého. Základní, co si můžeme nastavit, ty hodnoty, je tady vlastně výběr, jestli chceme výběr. Je tady prostě nastavení wattů a buď si dám soft, normál nebo hard a nastavím si tady vlastně nám tady třeba normál, nastavím si na kolika wattech by se to mělo ten normál běžet, od kolika wattů. Takže tady tím má plus minus, to moc nevidíte. Plus minus si vlastně ubírám a přidávám. A nebo to, tady můžu pěkně ukáž, tak, vidíte, buď teda na tom, na té teďce si přidávám, anebo šipkama plus minus a dole activate, to znamená, že tam nastavím, já si tam nastavím, no, kamera mě zlobí, takže vám to neukážu, nicméně já si tam nastavím, třeba, nevím, 40 W a tady je tlačítko aktivovat, takže dám aktivovat a je to. No, tak se vrátím šipku do toho základního menu. Tady pak mám výběr vlastně TCčka, to znamená, že buď mám na výběr mezi stainless, nickel nebo titan. Vidíte to? No. Vidíte prd. No. Autofokus moc nefunguje. Tak. Musíme to dát manuálně. Takže je tam nerez, titan a nikl. Takže si tam dáme třeba nerez. OK. A tady máme dál v menu. Tak, nastavení vlastně, na kolik se ten nerez má, na kolik vatů, kolik tam chceme, aby tam bylo vatů, takže tady se zase přidáváme, ubíráme vaty. Jo, minus, plus. A nebo najdu tady a přidám si tady. Ručně OK, je tady OK, anebo návrat zpátky, dáme OK. Tak, dále tady vlastně můžu nastavit TCR-ko a požadovaný odpor. Zase aktivovat, anebo neaktivovat, když aktivuju, tak to tam zůstane. Tady zase si najdu šipku zpátky do základního menu, mám tady potom nastavení ještě podtahu, takže si tam nastavím, v kolik třeba na den nám si 100 potahů, pak už čadí nebudu. Oh. Někdo to řeší, já to neřeším, nicméně je tady nastavení potahu možné. OK, šipkou dáme zpět, pak mám tady klasický setting. Tak a tady si vlastně nastavím. Tady napsaný model, je tady napsaný vlastně UID. Pak mám tady vlastně screen timeout, to znamená, kdy po jakém čase se má vlastně ten display vypnout. Pak nastavím datumu. Jo, nastavu datum, nebudu to tady řešit. Dám cancel. Tak a buď aktivu celé to nastavení, nebo neaktivu. Takže zase půjdem šipkou zpět do základního menu. Tím pádem vlastně to všechno. Tady vlastně vám ukážu to malé tlačítko, co to vlastně znamená, takže teďka, když to stisknu díl, podržím, vidíte to, tady se vlastně zobrazil zámek zavřený, to znamená, že teďka teď můžu mačkat a nic se nestane. Jo, super, bomba. To malé tlačítko ještě slouží k jedné věci, kliknu a vypne se display, super. Takže vlastně mi to nežere baterku, no,
Nežere mi to baterku prostě a nesvítí mi ten displej, takže mám to pěkně diskrétní. Nahoře, že jsem možná řekl, tady je center pin, je samozřejmě odpružený. No a jinak takhle to vypadá. Když to vezmu do dlaně, jo, skryju to postavit do dlaně. Jo, je to cihla, to asi jo, je to větší, nicméně, aby ten dotykový display byl přehledný, aby se to dobře ovládalo, tak prostě ten mod musí být větší. To je prostě tak. No, tak to je k tomu asi všechno. Co se mi ještě jedna věc, co se mi opravdu líbí, je to spouštěcí tlačítko, že opravdu ten mod držíte takhle, nebo držíte prostě tlačítko máte v dlaní, tak prostě to ovládání super, nehráte nikde nějaký malý čudlík, je to obrovské tlačítko, takže za mě určitě takové blbozdorné, super. No, tak to bylo představení tady toho modu, dotykového, barevného dotykového modu od firmy Smoke. Gepriv 220 W. K těm W samozřejmě na tiky, kde to využijete, je to určitě super, vysoký výkon, nevím na kolik, potom samozřejmě ty baterie záleží, jak silné baterky tam dáte. Podle toho vám ten bod vydrží. Dotykový displej, nevím, kolik to žere, nicméně asi, když budete vyplý, nebudete s ním nějakým způsobem pořád si tam něco hrát, ale tam asi není co. Zatím tam ještě v tom telefonu zabudovaný není, takže volat se z toho ještě nedá, ale to věřím tomu, že to určitě přijde, ta elektronika je strašně nahoru, takže za chvilku tam bude simka a budeme prostě aspoň třeba si zavoláme. Ne, že tam internet, to nevím, ale třeba si zavoláme časem možná internet, nevím. Ale to asi ne, protože to by ta teplota toho, tam ty, co tam ty baterky a ta teplota by to asi úplně, ten mod by to nezvládl, nevím, nebudu tady mluvit něco do budoucnosti. Nicméně takhle tento mod Gepriv od Smoke vypadá. Tady to zmáčknu, to v podstatě napíše, že nemám atomizér. Takže já tam vložím atomizér, já tam teda vložím teďka helmet od Smoke, mám tam 0,4, nechám tam, nastavíme tam 40, to mačknu. Tak, teď se mi to zeptalo, to nepůjde vidět asi. Ano, power off systém. Ne, nechci vypnout systém. Když to zmáčknu, tak by se mi měl zeptat, že mám nový atík. No, nezeptalo, no, takže můžu čadit. Mám tam nastavené 200 stupňů, 23 W, což je málo, takže si tam dáme si tam, jo, mám tam zamklý displej. Dáme si tam, tak 40 W. Dobrý to je. No, takže to by bylo asi k tomu modu od Smoke k modu Gepriv 220 W. Temperature control, vše.
Pokud se vám to video líbilo, dejte like, pokud se vám tohle video nelíbilo, nedejte nic, nebo dejte palec dolů, je to na vás. To je taková krátká zhodnocení tohoto modu. A pokud chcete vidět další videa, dejte si odběr, zase něco natočím a uvidíme. Takže mějte se fajn.